Dobrý den, vážení přátelé. Proč je nutné přitvrzovat zákony na vyšší ochranu zvířat? Jednoduše proto, že jsou reakcí na přibývající případy týrání zvířat. Každé týrání musí být přece náležitě potrestáno a trest pro pachatele musí mít výchovný charakter, jinak nemá smysl. Dovolte, abych vám představila jeden z mých návrhů na zvýšení ochrany zvířat, který mi prošel sněmovnou. Jedná se o zvýšení pokut za týrání zvířat, jehož horní hranice nebyla zvyšovaná i přes vysokou brutalitu pachatelů od roku 2008. Jelikož jsme nedávno schválili novelu trestního zákoníku a výrazně navýšili tresty za týrání zvířat, tak se jako další logický krok nabízí právě zvýšení správních sankcí. A právě to bylo mým cílem. Pokuty jsem rozdělila podle závažnosti na mírně a středně závažné a na nejzávažnější a všechny jsem navrhla zvýšit o 100% a to mi prošlo. Jsou to sice na první pohled vysoké částky, vysoké pokuty, ale netýkají se nikoho z nás, kdo se o svá nebo svěřená zvířata vzorně stará. Týká se to lidí, kteří je nějakým způsobem týrají a tam jsou, myslím, ty sazby oprávněné. Schválení těchto mých návrhů je možno považovat za potvrzení toho, že ochraně zvířat proti týrání a špatnému zacházení přikládá naše společnost stále vyšší hodnotu. Vždyť vyspělá a civilizovaná země se pozná podle toho, jak se zvířaty zachází. A jsem přesvědčena, že Česká republika je vyspělá a civilizovaná země. Já sama jsem chovatelkou, jsem členkou základní organizace Českého svazu chovatelů, vlastním chovatelskou stanici Morčat, pak ještě chovám zebřičky, mám akvárium, takže zvířátek mám dost a navíc jsem ještě adoptovala v nedávné době dva psí seniory z útulku, abych jim na stará kolena zpříjemnila život. Jak víme, staří psi pobyt v útulku nejenom, že hůř snášejí, ale také jsou hůře umístitelní, takže jsem jim pomohla. No a pro všechny své zvířata, které mám doma, dělám samozřejmě maximálně to maximum pro to, aby se cítili dobře. Takže nejenom mě, co by chovatelce, ale i našemu hnutí SPD je toto téma není lhostejné a vždycky podpoříme jakoukoliv právní ochranu zvířat, která směřuje ke zlepšení jejich života. Děkuji vám za pozornost.